Za mými zády se nám naskýtá nádherný pohled na krajinu Českého středohoří, která patří v rámci České republiky k oblastem s největším výskytem svahových deformací nebo obecně sesuvů a také patří mezi oblasti s největší náchylností ke vzniku těchto jevů. Je to dáno především dvěma základními parametry, a to geologií, to znamená, že svahy středohorské jsou budovány jílovitými horninami a zeminami, a také morfologii, kde vidíme krásnou dynamickou morfologii středohorských svahů, takže v kombinaci těchto dvou parametrů a potom následně třeba dešťových srážek vznikají v hojném počtu sesuvy. Sesuvy v letech 1889, 1900 a 1939 pobořily velkou část obce Klapí, včetně školy, a díky bohu sesuvy se zastavily těsně před branami kostela a místní fary. Následně potom byla vystavěna zbylá část obce níže ve svahu nebo v rovině, kde už sesuvy nehrozí. Tak právě stojíme na akumulaci toho sesuvu z roku 1900, který pobořil valnou část obce. A když se rozhlédneme kolem sebe a vidíme tady zanedbané louky, tak už nic nenasvědčuje tomu, že před více než 100 lety se zde odehrávaly lidské tragédie, kdy celé rodiny přicházely o své domovy a sesuvy bořily jedno stavení za druhým, včetně místní školy. Česká republika se vyznačuje tím, že jako jedna z mála zemí má výbornou prozkoumanost České republiky v rámci sesuvných území. To znamená, že v minulosti jsme všechny sesuvy a skalní řícení dávali do databáze a to povědomí o sesuvech bylo velmi dobré. Zahrádkářské kolonie byly plánovány do míst starších sesuvů, a ne vždy se to vyplatilo, tak jak je to vidět zde v Děčíně Křešicích, kde se ty sesuvy znovu aktivovaly a pobořily část zahrádkářské kolonie. Sesuvy nevznikají jenom v lesích nebo na polích. Často se stává, že sesuvy ohrožují blízkou zástavbu nebo se vyskytují v blízkostech měst a obcí. Jedním z takových příkladů je také sesuv Čertovka ve Vaňově v místní části Ústí nad Labem. Zde vidíme opěrnou železobetonovou stěnu, kotvenou mohutnými kotvami, která drží právě ten sesuv a odděluje ten pohybující se svah od níže položených domů, mateřské školky a dále níže i železnice a silnice první třídy. Tato železobetonová opěrná stěna má délku až 150 metrů a v nadzemní části dosahuje výšky kolem 6 až 7 metrů. To samé je samozřejmě i pod úrovní terénu. Důležitým prvkem v této stěně jsou tyhle odvodňovací kanály. Důležité je, aby voda, která je v sesuvu a která je za touto stěnou, mohla volně odtékat ven z toho a netlačila tížně na tu zeď. Tisíce let trvalo přírodě, než vybudovala tuhle nádhernou skalní bránu, nazývanou Pravčická. Doufejme, že ještě nějaká léta stát bude. Přesto tým odborníků je v opatrnosti, v ostražitosti a momentálně zde můžete vidět v pozadí instalaci moderního monitorovacího systému, který nám má dávat aktuální data o tom, zdali se ta brána pohybuje, zdali se ten skalní pískovcový masiv nějakým způsobem rozevírá, padá, abychom měli jistotu, že tato skalní brána nám tady zůstane ještě delší dobu. Tohle jsou ty snímače, takhle vypadají. V tom snímači je zastrčená laminátová tyčka s ocelovým jádrem. Když se to posouvá, tak to měří ten pohyb. Ten monitoring tady, který montujeme, tak je automatický, takže potom jsou ty data změřená rovnou vidět přímo na internetu.
Tak tohle místo jsme objevili tak, že než jsem jel do Etiopie, tak jsem využil moderní vymoženosti, jako je Google Earth, a brouzdal jsem a hledal jsem struktury, které bychom pak mohli v terénu vymapovat. Jedná se o nejnebezpečnější typ svahových deformací, kterému říkáme přívalové proudy nebo stékání. Je to typická ukázka, kde v horní části je oblast zvětralých hornin a díky vodě tato část se utrhla, tekla tou prostřední částí, kterou nazýváme transportní, a potom v tom připatě toho svahu, kde už není taková dynamika, kde už dochází ke zpomalování toho tečení, tak dochází k vyplavování do velkého akumulačního kuželu. Když jsme tady byli s těmi etiopskými geology poprvé, tak jsme vlastně učili to, že tyhle přívalové proudy mohou vznikat po celé délce toho hlavního zlomového svahu etiopského riftu. To znamená, že všechny obydlí, všechny vesničky, které jsou při tom úpatí, kde může docházet právě k té rychlé agradaci, tak ty jsou v ohrožení. Tudíž to územní plánování, které tady samozřejmě chybí, ale nějaké to využití krajiny, by mělo směřovat k tomu, aby ty nejvíce ohrožené části na úpatí toho svahu byly vysidlovány, aby ty hlavní centra byly situovány dál od toho svahu. Nadmořská výška té zdrojové oblasti je 2900 metrů a převýšení tohoto proudu je přibližně 700 metrů, takže pata je v řece Biláte, která je teda na úrovni přibližně 2200 metrů. S takovýmhle přívalovým proudem se v Čechách určitě nesetkáváme, ale jsou oblasti v Itálii nebo kolem těch alpských oblastí, tak tam dochází k poměrně velkým přívalovým proudům, ale teda nevím, že by vznikaly přívalové proudy o délce 4 km a šířce těch výplavových kuželů kolem 1 až 1,5 km. Známe právě případy z Kostariky, kde nám místní obyvatelé vykládali, že si mysleli, že je nějaké zemětřesení, že se chvěla celá země, že takové dunění nikdy neslyšeli a že nevěděli, co se děje, a právě to byl jeden z těch přívalových proudů, který vznikal po zemětřesení v oblasti Sinčouny. Nejrychlejším svahovým pohybem je řícení. Jedná se o rychlý, krátkodobý pohyb, kdy se nestabilní skalní, většinou pískovcové bloky a věže náhle uvolní a poté se řítí po svahu dolů. V České republice je mnoho takových skal. U těch nejnebezpečnějších se snažíme o jejich monitoring. To znamená, že je sledujeme moderními přístroji. A moderní věda nám dokáže poměrně přesně určit, kdy už je skalní věž nestabilní a kdy je zapotřebí takovou skálu bezpečně odstranit ještě před jejím nekontrolovatelným pádem. Někdy je umělé uvolňování skalního řícení nevídanou podívanou. A sami si dokážete představit, co by taková přírodní síla dokázala udělat s projíždějícím autem nebo vlakem. Podél významných dopravních koridorů, kde jezdí vlaky nebo auta vysokou rychlostí, není možné zajistit bezpečný provoz jinak, než pomocí takovýchto dynamických bariér. Ty dokážou zachytit neuvěřitelnou energii a ochránit tak provoz na komunikacích. Tyto sítě jsou schopny zachytit volně padající bloky hornin o váze až 16 000 kg. Zde na Kalvárii byl pro jejich instalaci poprvé v České republice nasazen vrtulník. Právě jdeme po dálnici D8, která spojuje Prahu a Drážďany, a jsme přibližně v kilometru 56,3, kde tuto dálnici přehradil se SUV.
Ten sesuv vznikl důsledkem dlouhodobých dešťů. Díky tomu, že voda dotovala svah, tak se spustil tento sesuv a přehradil celou tuto rozestavenou dálnici, která byla prakticky už před dokončením. Tak a dál budeme muset jít pěšky, protože před náma vidíte akumulaci toho sesuvu, která tu dálnici přehradila. Jeho rozměry byly enormní, gigantické, délka 500 metrů, šířka 200 metrů a mocnost toho sesuvu může být kolem 8-10 metrů. A ten sesuv, včetně lesa, v délce 50 metrů zahrnul tuto dálnici a dálnice je dodnes neprůjezdná. Nyní následuje průzkum a na základě toho průzkumu potom můžeme říct, jak sesuv sanovat, jak ho odtěžit, jak ochránit dálnici různýma pilotovými stěnama a podobně, tak, aby jsme mohli z Prahy do Drážďan už jezdit bez problémů v celém úseku dálnice. První indicie o tom, že se tady něco děje, byly už den před vlastním vznikem sesuvu, kdy se v oblasti lomu, tedy v odlučné oblasti toho sesuvu, začaly objevovat rozevřené trhliny a zátrhy a už se tušilo, že je něco špatně a že začíná nějaký sesuvný proces. Ale že teda dopadne, že to bude takového rozměru, si myslím, že v té době netušil asi nikdo. Tady krásný pohled na tu boční odlučnou stěnu celého sesuvu. V horninách ve Slínovcích Březenského souvrství, které jsou při dotaci vody vysoce plastické, je vidět, že se chovají v podstatě jako plastelína. A není tedy divu, že v takovýchhle horninách vznikají sesuvy. Teď se nacházíme přibližně ve střední části sesuvu, v místě, kde dříve probíhalo drážní těleso, které je sesuvem kompletně zničeno a posunuto po svahu o nějakých 40 až 50 metrů níže. Tady je vidět torza kolejiště. Tak touhle metodou se měří v podstatě distribuce rychlosti šíření seismické vlny v zemi na horninách. A vlastně podle velikosti tohoto parametru se může rozlišit, jestli jde o skalní horninu, zeminu a jejich mechanický stav. To znamená rozvětrovost, rozpukanost skalních hornin a potom vlastně kompaktnost nebo i vlhkost zemin na povrchu. Takže pokud třeba v píscích nebo ve ščercích je v nějaké úrovni voda, tak je to tam pěkně vidět. A pokud je ještě pod tím například žula nebo nějaká rychlejší skalní hornina, tak je to taky vidět. Teď se pojďme podívat na vlastní vrtný průzkum sesuvu. Ten by nám měl určit, jak je sesuv mocný a jaké jsou hydrogeologické podmínky v sesuvu. Celkem bude vrtáno 12 vrtů a tohle je jeden z nich, hydrogeologický vrt HV103, který bude hluboký celkem 20 metrů. Vrtá se průměrem 220 mm a vedle vrtu můžeme vidět vytažené jádra z tohoto vrtu. Asi nejdůležitějším místem v celém profilu je tenhle horizont. Je to přibližně v hloubce 9 metrů a je to takzvaná smyková plocha sesuvu. Je to místo, po kterém ten sesuv klouzal dolů. Je zde vidět krásné rozhraní mezi podložními Slínovci a nadložní hmotou, tou vlastní akumulací sesuvu. My potom z těchto vzorků odebíráme menší vzorky do laboratoří a dále na těchto vzorcích zkoušíme jejich fyzikálně mechanické vlastnosti a jejich chování, tak, abychom mohli lépe hodnotit chování toho vlastního sesuvu. Tou prací v terénu, jak jsme mohli vidět, končí taková ta první zajímavější etapa sběru dat. Následuje druhá etapa a to, že my ty data, která jsme nazbírali v terénu, všechny naše popisky, zákresy, poznatky musíme přenést do papírové podoby, do rukopisné mapy,
kde se zakreslují všechny formy sesouvání a kde každý sesuv dostane svoje unikátní číslo v rámci té mapy. Po zpracování tohoto autorského rukopisu následuje jeho digitalizace a přenos do centrálního digitálního registru svahových nestabilit České geologické služby. Jednoduchým kliknutím myší na sesuv, který mě zajímá, vyjede identifikační tabulka, kde při detailních informacích se můžu o tom sesuvu dozvědět mnohem, mnohem víc. Od katastru, lokalizace, jednoduchého popisu, přes základní rozměry sesuvu, typ, aktivní faktory až po kategorizace ohrožení. Systém toho digitálního registru se stále rozvíjí. Vezměme, že už teď je v registru 17 000 digitálně zaznamenaných sesuvů. 3D data vznikají radarovým měřením a z těchto souborů pak jsme schopni vytvořit rastry, které mají podobu stínovaných reliéfů, to znamená, že z jedné strany nám rastr osvětluje sluníčko a na druhou stranu to vrhá stíny a z této podoby pak jsme schopni nějak jednodušeji interpretovat právě ty dané jevy. Barvami zvýrazňujeme především nadmořskou výšku, například zelenými barvami vystihujeme menší nadmořskou výšku a naopak červenými barvami vystihujeme vyšší nadmořskou výšku, takže i to je pak mnohem přehlednější. Při pohledu do naší krásné české krajiny se vám možná zdá, že sesuvy, přívalové proudy či skalní řícení jsou daleko od vás. Přitom opak je pravdou. Setkáváte se s nimi téměř každodenně a možná si jen neuvědomujete, jak jsou ten svah, ta skála, na kterou právě hledíte, nebezpečné. Krajinný reliéf je totiž jako čítanka, pro jejíž četbu však potřebujete znát geologickou abecedu. Tu u nás dobře ovládají odborníci z České geologické služby, kteří se snaží s předstihem odhalit příčiny svahových nestabilit a kontrolovat je. Přípravou vhodných technických opatření předcházejí katastrofickým následkům tak, abyste se i vy mohli v naší krajině cítit bezpečně.